Takže dobrý večer. Hodnocení samozřejmě po vítězném utkání je vždycky lehká spokojenost. My jsme do utkání nestoupili moc dobře, nezachytili jsme tlak domácích, dokonce jsme inkasovali v oslabení i v naší přesilovce, ale díky tomu, že jsme věřili naší hře a tou trpělivostí a poctivostí jsme vlastně to utkání dotáhli k tomu, že se nám podařilo střelit ty branky a nakonec jsme byli i úspěšní. Přestáli jsme na konci samozřejmě powerplay domácího týmu a odjíždíme domů spokojený. No, tak nemám moc, co bych tam měl říct, protože z 3-0 ztratit takhle jako zápas. Asi to začalo tím, jak tam byl ten faul na 5 minut a nevím, jestli nám, jako nedali nám v tom góla, ale prostě trošku jim to dalo šťávu a pak jsme nějak přestali vždycky po gólu hrát a oni to otočili a v závěru už tam ani žádný tlak moc nebyl potom.